Přeji vám příjemný večer, u mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader, a vítám vás u mého nového veřejného videa. A rovnou říkám, oh my god, co to je dneska za den? Dneska je den, který je pro tradera jako stvořený, podle mého názoru, protože dneska se staly nebo dějí tři úplně brutální věci. Nejprve přijde příležitost, která se dá hodně otevřít, GBP/USD. Pak přijde příležitost nějakého dlouhodobějšího charakteru, která se dá snad i teď nakoupit. Netflix. A to ještě za pár minut vychází nová lekce, kterou vám budu za chviličku vlastně odesílat, takže se můžete těšit do toho všeho dneska večer ještě na studium. A to je Dom, protože ten vychází dneska už ve 20.00. Takže tři věci, které se dneska dějí. A to bych tady ještě mohl jmenovat další příležitosti, které se v rámci dnešních trhů a během vlastně dopoledne, ale i hlavně odpoledne vyrojily, ale to bychom tady byli nadlouho. To jsme si probrali dneska ve večerní videoanalýze. A já bych asi začal tím GBP/USD, i když je pravda, že ten Netflix, toto je Netflix, a je nádherný, miluju ho úplně moc, protože my jsme se vlastně o tom už v posledních týdnech bavili, že v rámci akciového portfolia už nebylo moc do čeho teď moc nastupovat a spíš jakoby čekat, až přijde zase nějaká ta labuť. A labuť nemůže ani tak přijít jako přiletět a dneska přiletěla a my se na ní jenom tak lehce podíváme, lehce se o ní opřeme, a protože zase více jsem vám už dneska řekl v rámci analýz. Takže pojďme se podívat na to GBP. A proč si Tome dal na GBP/USD TP 100 pipů? Proč to udělal? Proč? A už jsem mohl mít dávno TPčko. No, protože mně se to líbilo, já jsem hodně v tuto chvíli velkým fanouškem vlastně liber, zejména teda GBP/USD. A když jsem se dneska na tu situaci podíval, tak mě hned za oko chytla jedna věc, respektive takhle, já jsem samozřejmě tu situaci nejprve analyzoval z timeframeu H1, takže jsem si tady přišel klasicky s trendovým obchodem typu TL na první odraz, druhý odraz a třetí odraz. No a třetí odraz byl teda i rovnou vstupním signálem, takže tady je to vlastně vyřešené. Leč vlastně při rozhodování se sell, tak tam použijeme H1, ale při rozhodování TP jsem tentokrát přemýšlel i z vyššího timeframeu, protože když jsem viděl tady na té levé straně a tohleto Ačko, tak mi došlo, že vlastně bych to mohl zkusit otevřít. Když jsem se potom podíval na Dčko, tak vlastně na Dčku mě hned trklo do oka, že by vlastně ten dnešní den mohl být dnem takzvaného třetího odrazu od tady toho velmi silného supportu nebo této supportní úrovně, kde vlastně kdyby se doplnil pouze první swing, tak to je přesně těch 100 pipů. A kdyby se doplnil druhý swing, tak je to mnohem více. Tam si to můžeme změřit. Tam vlastně to první je zhruba těch 100 a to druhé je zhruba 250. Upřímně řečeno, jsem se chtěl ještě víc odvázat a zkusit tady u toho obchodu jít až pro ten druhý swing, což znamená pro 250, ale pak jsem si musel přiznat, že na to prostě nemám koule, že už i těch 100 pips, pokud by padlo, tak pro mě bude velmi přijatelných, neboť totálně přeplní můj dubnový obchodní plán, kde samozřejmě už nějaké obchody v dubnu jsem udělal, už mám něco takzvaně nahráno a tohle by vlastně totálně doplnilo duben, ač je teprve 20. nebo zítra bude 21. dubna. Takže to moje rozhodnutí přišlo jak vlastně z toho, že jsem si všiml něčeho vlevo tady na tom H1 grafu, ale hlavně i na tom Dčku. Je to otevřené, jsem vlastně připravený, protože ten track, jo, nebo ta stopa je dlouhá. Myslím si, že v
tomto netradičním typu obchodu udělám nejspíše to, že jakmile dospějeme do nějakých 50% toho pohybu, tak asi bude opravdu rozumné vzít tento původní stop loss a posunout ho takzvaně na BE a mít to vlastně pořešené. To by asi udělal každý v takovou chvíli, protože když už jste v posuání 50-60 pipů, tak asi nechcete riskovat těch původních 20, protože vám to přijde naprosto jakoby nesmyslné s nějakým selským rozumem, a to přesně udělám. Teda pokud ten trh mi dá tu možnost, může se stát, že ten trh mi tu možnost nedá a vlastně potopí mě na tom stop lossu, přičemž si budu moc zítra říct, že jsem si prostě měl vzít ten take profit 30 nebo 35 pipů, což by tady tomu slušelo. Doufám, že to vyjde, protože jsem se dneska dopoledne asi ne vsadil, ale spíš jsme se tak jakoby o tom bavili, že když to TPčko padne, tak od jednoho z vás, od jednoho traderu dostanu archivní červené víno, jakože velmi archivní. A říkal jsem si, že by to za to stálo. A že by to asi za to stálo. Tak doufám, že to tam padne, no. Tak uvidíme. Ono by se pak asi i hodilo na tu oslavu. Takže to je klip, že? No a teď ten Netflix, jo, to je prostě skvělé. A strašně dobře se na to kouká, i protože vlastně já už jsem neměl poslední měsíc nebo měsíc a půl, nebo nikdo neměl moc, nebo asi to nebylo rozumné přidávat teďko něco do portfolia, protože ty ceny se nikam nehnuly, jo. A jak říká Warren, prostě počkej, až bude krev v ulicích, teď tam je. A samozřejmě ty dotazy směřovaly, co s tím teďkom dělat. Já samozřejmě uvažuji o koupi tohoto instrumentu, nicméně dopodrobna zase jsme se o tom bavili dneska na té analýze. Co se stalo na Netflixu, tak stalo se to, že po 10 letech, po dlouhých 10, wow, to je pěkný. Po dlouhých 10 letech se stalo to, že vlastně roční přírůstek nebo úbytek nových odběratelů nebo posluchačů těch seriálů nekonečných tam, těch růžových zahrad a ulic a tady těch věcí, a v americkém podání, což je asi víc sexy pro ty mladý lidi, nebo možná i pro středního věku, možná i pro starší, nevím, prostě pro lidi, tak tentokrát byl po 10 letech poprvé úbytek nových posluchačů, odběratelů, whatever, takže pravděpodobně Netflix zůstává trošku na zadek od Disney+, od toho amazonního projektu, vlastně dalších, které se rojí, protože všichni pochopili, že lidi jsou blázni, kteří z nějakého, nevím jakého důvodu, jsou ochotni trávit svůj život a čas u prostě seriálu, které jsou všechny podle jednoho scénáře a vždycky vyústí do nějakých stejných prostě bodů. Ale prostě funguje to, ale je tady vlastně to drcení od Disney Plus a Amazonního projektu a další. Takže veliký bác, protože investoři to pochopili jako jakési ohrožení, možnou změnu trendu, a vypadá to fakt pěkně. Já třeba Netflix nemám rád, já jako nerad ztrácím čas třeba seriálama, ale jakoby z hlediska investičního mi to přijde super a v tomto ohledu ho asi mám rád, takže určitě se do něj v nějakém bodě budu chtít zapojit a uvažuji o tom. Takže ano, to, co teďkom předvedl nebo předvádí, vlastně od počátku roku, protože tady ten vrcholek byl někdy to je říjen, listopad, prosinec, no, $700 za akci, vlastně na začátku tady toho roku, a teď po pouhých ani ne 4 měsících, 3,5, tak jsme za 222, no to je prostě nádhera. Já znám třeba spoustu lidí, bohužel, kteří do toho šli za těch 500, já nevím, 590, 600, bohužel profíci, jo. A tohle musí být jako drtivý den pro všechny profesionály, kteří jsou tom jsou nasáčkovaný, ale pro všechny amatéry, jako jsem já, je to samozřejmě výzva, takže líbí se mi to a koukám se na to a určitě přemýšlím, co s tím budu dělat a určitě s tím něco dělat budu. A o to, nebo konkrétně, co s tím budu dělat, tak to se samozřejmě dozvíte v analýzách, protože tam to portfolio normálně každý den vám ukazuju, takže pokud s tím něco udělám, tak se to samozřejmě dozvíte. Ale chtěl jsem si o tom jenom popovídat, protože je to taková první reakce na to, co se dneska stalo, a je to jako fakt pěkný. Padnul trošku i Facebook, ale tam to nebylo až tak jakoby moc razantní, takže můžeme se na to klidně tady podívat, když už tady jsme.
Je 19.57, já už na to musím za chvíli posílat tu novou lekci, no tak musíme zrychlit. Facebook se taky trošku vykolejil, ale není to na mě ještě tak razantní, když se podívám třeba na Weekly, tak já bych na Facebooku poprvé uvažoval, až takhle jako pokoříme tenhle ten swing, takže tam ještě nejsem tak jakože z toho nějak extrémně nadšenej, nebo nejsem ve fázi, že bych o něčem tady uvažoval, ale vím o tom, že taky trošku vykolejil, ale není to tak zásadní, ten Netflix je opravdu, to je prostě pěkný, no. Co k tomu říct, to je prostě moc pěkný. Tohle jako pokud jste duší investor a čekáte na příležitost, tak tohle je opravdu pěkný, no. Takže asi tak. Už je 19.58, já budu muset končit, protože tohle to čeká, chci to dodržet, protože dneska je 24. a 20.00 je za sakryš minutu a 41 vteřin, už jenom 40, už jenom 39. No tak já jdu asi rovno na to. Tady mi držte palce, pokud jste přejícími a uvidíme, no, tak bylo by dobré to TPčko a to vínko, ale necháme se překvapit, ještě pořád to může být stop loss, ale stejně jsem rád, že jsem to otevřel, protože ten trader občas asi musí mít tu odvahu, pokud ten trh něco naznačuje, jít si, nebo zkusit si jít prostě províc, zkusit prostě takzvaně odpálit tou pálkou ten home run. Mějte se krásně, přeju vám pěkný večer, pokud jste dneska něco chytli, buď na Libře, nebo na tom eurodolaru, nebo na nějakých dalších párech, tak vám samozřejmě gratuluju a zítra je nový obchodní den a pojďme se s tím zase nějak poprat a popasovat. Každopádně to, že zítra bude velmi zajímavý obchodní den, tak o tom žádná, to je asi jasné. Hezký večer.